Tak Katka je lesbička. Cože? No Katka, teď už tomu rozumím. Je to lesbička. A co ten Michal, ten její přítel? Ten musí být taky lesbička. Michal je teplej. Věrko, takhle se tomu neříká. Není to společensky vhodné. Píšou tady v té knížce. No jak se tomu má říkat? Nevím přesně. Myslím buzna. A jak se podle té knížky pozná, že je někdo lesbička? V životě lesbiček je zaznamenání hodný nedostatek mužů. To přece blbost, to nic neznamená. Ten tvůj je dávno mrtvej a můj Tonda je v jednom kuse ve špitále. No to je pravda. Ale tady. Nejbližším člověkem lesbičky je nějaká jiná žena. A ona cítí, že bez té druhé ženy nemůže být. To může být taky kdokoliv. To bychom přece klidně mohli být my dvě, viď?